Ludvík Vaculík patří ke spisovatelům, kteří píšou od někud. Vědí, odkud pocházejí a vidí to i jejich čtenáři. Ale na rozdíl od Tasova Jakuba Demla nebo Ostravěna Balabána má Brumov v díle Ludvíka Vaculíka zvláštní úlohu. K té se vrátím. Člověk Ludvík Vaculík, jak jsem ho potkávala v posledních 15 letech jeho života, se na Pražské ulici i v soudobém písemnictví vyjímal jako král. Svůj majestát nesl se sebe ironií. Asi jako když se dal vyfotit s řádem T.G. Masaryka třetí třídy v teplákách a do půli těla vyslečený u špalku na zahradě v Dobřichovicích. Tento ironický majestát jsme vnímali i jako začínající redaktoři v Lidových novinách, kam každé pondělí osobně nosil svůj fejeton psaný tvrdošíně na psacím stroji. Své návštěvy využíval i k drobným vladařským akcím. Například, když mohl někomu pochválit článek, pak jeho pisatele nebo pisatelku vyhledal, seznámil se s ním a povzbudil ho. Nebo zašel za šéfredaktorem a přiměl ho ke společnému zpěvu bulharské písně. Podobalo se to partizánskému zahradničení, ujímal se opomíjených políček života a vylepšoval je. Tímto způsobem se staral o lidi a o noviny, kam sám psal. Nevím ani historicky, možná mě Petr Zídek opraví, který je tady, o jiném spisovateli, který by s Lidovými novinami spolupracoval déle než Ludvík Vaculík. Přes čtvrt století. Navzdory střídání majitelů, šéfredaktorů i osazenstva. Úterní poslední slovo nebyla autorská trafika, byla to jeho příležitost říct něco důležitého a pokaždé nový úkol, který plnil svědomitě, nerutině a důvtipně do posledních dnů. Důstojnost jeho králování vychází i z toho, že psal o tom, co měl opravdu rád a na čem mu záleželo. A půvab jeho psaní pochází z dětství. To si živě pamatoval, podobně jako Karel Poláček, jehož knihu Bylo nás pět si oblíbil. Když se dnes spolu s kolegy literárními historiky ptáme lidí, kteří se stali postavami románu Český snář, na jejich vzpomínky někteří postavení Ludvíka Vaculíka ve společenství shrnují slovem indián nebo náčelník. Představa o původním obyvateli Ameriky jako obratném, ušlechtilém a hrdém bojovníkovi, ochránci spravedlnosti a pokoje, který velkoryse propouští své nepřátele a sám se dokáže rozvázat ze všech pout, se vtiskla už do chlapeckého psaní Ludvíka Vaculíka v knize Indiánské z milých spolužáků. V zápisu z 19. listopadu 39 píše: Sešli jsme se, abychom se umluvili, jaké jméno si dáme, jak to vlastně povedeme, koho zvolíme za náčelníka a vůbec jakou budeme mít ústavu. Spolužáci však nechtěli být žádný náčelníkem. Ať si jím je ten, kdo to vše zmyslel, oni prý nevědí, jak se to dělá. A tak jsem jím musel být já. Stát se náčelníkem byla nutnost. Zřejmě už tehdy cítil širokou odpovědnost a současně se vzpíral úzce vymezené roli. Dokonce i jména, pod nimiž náčelníkoval, měnil. Takto pojatá vedoucí úloha byla dostatečně svobodná. Ani on nevěděl, jak se náčelnictví dělá, ale celý život to zkoušel i v příbězích. Zvláštností jeho indiánství je to, že je to indián brumovský. A navíc brumovský indián, který žije ponejvíce v Praze. Od konce 70. let má dokonce tři domovy. Brumov, Prahu a Dobřichovice. První rodiště, druhý dějiště a třetí útočiště. Z těch tří míst pozoruje a hodnotí svět a rozvíjí tak fejetonistickou i vypravickou metodu dvou až tří názorů na jednu věc. Tomu dovolovalo hnát stanoviska do opačných extrémů a znemožňovalo jeho čtenářům, aby s ním souhlasili, což bylo asi to poslední, co by si náčelník přál. Z Brumova a z dětství pramení jeho původnost, jazyk, základní postoje, radost, vyzývavý způsob sdělování, chození proti vodě, zpěv v neočekávaných okamžicích a neustálá hra s prvky dobrodružství a překvapení. Brumov je také, jak už tady zaznělo, cílem jeho pozemského života. Já nevím, řekla Madla, myslíš, že máme zůstat při tom Brumově? Já na tom trvám. V Praze nemá žádný smysl ležet v hrobě. Napsal v českém snáři a potvrdil to v knize, jak se dělá chlapec.
Já až umřu, pochovají mě v Brumově, to je samozřejmé, patřím tam. Ve své nejbrumovštější proze Sekyra však vypravěč vnímá, jak silně do Brumova patří i nepatří. Říká, že odešel, protože Brumovu jako společenství nemůže být platný tím, co dělá tam, kde je. Neorá, ale píše. To, co dělá v Praze, je z hlediska pokračování života zde v Brumově zcela nedostatečné, ne-li zbytečné. Nakonec se ale propsal ke stylu, který se Orbě hodně přibližuje. Vracel se s roční periodicitou na stejná místa a svá témata obracel ze všech stran. Brumov a zejména loukaře Honůřka, kterou nazval Arizona, se v jeho líčeních staly zaslíbenou zemí. Příznačné je, že na Řehonůřce pásával tajně. Je to kus země, který mu nepatří. Odkud ho majitel vyhání a po kterém musí hlavně toužit, s ním snít o něm. A to je v jeho případě opět znamená, že o něm musí psát. Úryvek z Českého snáře, zápis 12. prosince 79. Řehonůřka vlastním jménem Arizona. Hnědá louka vlnovitě stoupající k lesíku zaplněnému do hlinité stráně. Nemohl jsem pochopit, nemůžu nikdy, jakou hrou a čeho došlo k jejímu stvoření a odkud roste její duševní osobnost. Nestačí mi snadné vysvětlení, že zemné. Její tvary jsou výrazné jako tvar písmene A. Ten také není dílem vody, větru a času. Tady je trůní pahorek, z něhož se celá prérie přehlédne a ovládne. Je to hlavní místo. Rozběhl jsem se po něm prudce a lehce, přelétl údolí a vyběhl na protější pahorek. Ve svém lehkém černém plášti díval jsem se úžasle zpátky a viděl, že hlavní místo šlo se mnou. Je teď tady, kde jsem já. Druhým místem, odkud píše, je Praha. V Praze žije přes milion lidí, které bych tu nechtěl vyjmenovávat. Naše rodina pochází z venkova. Vymezuje se hned v prvních větách Morča. Jeho Praha připomíná labirint, kudy vypravěč bloudí, nemá stání a kde se vztahy nebezpečně zašmodrchávají. Má tu ale své poslání. Jsou tu blízcí, rodina, přátelé, ženy, redakce i služebny STB. Původní řeč, zvyky, svobodu a společenství tu člověk může buď uhájit nebo ztratit. Může je ovšem i sám tvořit. Má k tomu chlapeckou průpravu v šifrování, plížení, ukrývání věcí, matení stop nebo setřásání pro následovatelů. Tohle poslání Ludvík Vaculík přijal a stvárnil zejména románem Český snář. Třetím stanovištěm a prizmatem jsou Dobřichovice. Včera jsme sem přijeli s Marií. Ona tím nastupuje do lepší, zdravější poloviny svého roku. Také pro mne je toto, tento dům a zahrada konstantou, jež mě obluzuje zdáním, že život jde dokola pořád stejně a že změny, pokud při nich nejde o ten život, nejsou tak důležité. Píše v knize, jak se dělá chlapec. Toto místo mu umožňuje nadhled a sebytím s přírodním koloběhem a s životem generací v jednom domě Dobřichovice z částky zastupují Brumov. Brumov však zůstává nenahraditelným místem dětství, kde člověk cítí historické právo vyletět z branky bosky a v trenírkách, jak můžeme číst v Sekyře, nebo zažívá svobodu, o jaké se píše v Chlapci. Největším štěstím v mém životě bylo rozletět se svobodně po cestě. Ve Vaculíkově celoživotním vyprávění, které z části stylizoval podle indiánek a kovbojek z rodka psů a rozruchů, problikává ještě jiný spasitelský příběh. Vypravěč Sekyry je syn tesaře. V Sekyře dokonce probíhá jakýsi tribunál, kde je souzen kvůli zlatokrádežnému výroku o otci. Protagonista Vaculíkových knih mezi lidmi trpí, ale nezná skutečné nepřátele, protože nepřátelství neuznává. Mezi muži nenachází ani soky. Kromě otce v Sekyře se přiměřený protivník najde pouze v románu Loučení k paně, němž František zápasí o Kristýnu s Bohem. Ve vybraných rysek Ludvík Vaculík modeluje své protagonisty k obrazu tří božských osob, které však svou nesvatostí a množstvím lidských nedostatků či přebytků z božské role vypadávají. Dobřichovického Vaculíka nám představuje jako moudrého a někdy mudrujícího otce Sadaře,
na vlastní zahradě. Pražského Vaculíka stvárňuje jako chodce, štvance a psance, trpitele z lásky a šiřitele slova, který se vyjadřuje v podobenstvích a snech, píše tajné vzkazy a u výslechů někdy odpovídá jako někdo, jehož království není z tohoto světa. A konečně Brumovského Chlapce nám představuje jako vítr, který vane kam chce. Pokud možno z branky, bos a v trenýrkách, a pak letí na cizí loupku. Když se tyto perspektivy setkají, může z toho být jeho fotka s řádem T.G. Masaryka u špalku. Nakonec ještě ukázka, jak to vypadá a k jakému pochopení můžeme dojít, když se dva pohledy odjinud setkají v jednom odstavci. Je to zápis českého snáře z 5. srpna 79 a pochází z Dobřichovic. Paní Rohlanová tu má 3 vnoučata a dost mě štvou. Lítají po pěšinkách kolkola domů, sloumají pořád něčím, lezou na složená prkna pod přístřežkem ječí. Když jsme včera přijeli sem a obcházeli zahradu, uviděl jsem zválenou trávu. Řekl jsem si, že je spráskám. Co se tady zas dělo? Pravil jsem přísně. Němě na mě zírali, potom největší děvčátko pravilo tiše. My jsme chytali motýly. Ovšem co jiného, to je klasické. Víš, ona se ta tráva pak špatně kosí, pravil jsem. Tak promiňte, řekla malá dívka. To nic, pravil jsem a pohladil jsem ji po hlavičce k ruci. Sekl jsem trávu posypanou prvními žlutými lístky ze stromů a žasl, jenom jsem žasl nad tím, jak strašlivě jsme vždycky zváleli celou Arizonu.